Chtěl jsem ti právě zvýšit sebevědomí hned takhle na začátku. Jsem z toho doslova vykulenej. Katko, kde je tvůj tajný trumf? Je skvělý se na něho koukat, on vždycky vymyslí něco neuvěřitelně. Rád bych dostal třeba obuškem přes ruku. Ne často, ale stalo se mi to dvakrát. Jak vy nad tím přemýšlíte? Rád bych byl prorokem, abych si to teď momentálně přivolal. Ale tak já tohle nechápu. Už mi taky není 12. A nechci být vlastně jako vy. Přesně tak. Tak to jsem fakt naštvaná. Nepanikařte, prosím vás. Vítejte ve Fantasy Show. V den, kdy pro vás natáčíme tento díl, má moderátor tohoto pořadu Karel Tvaroch narozeniny. Možná jste na sociálních sítích kanálu Plus Sport zachytili jeho rozhovor s Pepem Guardiolou. On chtěl Karel z Newcastle letět ne do Prahy, ale uvízl v Amsterdamu. Tak mu přejeme všechno nejlepší k narozeninám a vám příjemnou zábavu. Mám tu dneska dva hráče fantasy, respektive jednu hráčku, Katku Svitkovou. Rád tě vidím, Katko, vítej. Děkuji za pozvání, ahoj. A Pavel Šulek, to už je taková klasika. Pavle, po kolikáte jsi tady? Po 12. možná. Rád tě vidím. Já tebe taky, díky za pozvání. Vy jste použili wildcard, to musím říct, před tímto kolem. Před kolem, které je rozdělené do dvou víkendů. To je také podstatné zmínit. Já jsem se měl do studia s tím, že mám za sebou dobrý víkend, ale nemám, vy jste byli lepší. Tak nejprve, proč jste použili wildcard? Katko, začni. Proč? No, většina hráčů se mi buď zranila, nebo mi odcestovali na poháry svých zemí, takže asi z toho hlavně důvodu, protože bych měla strašně málo bodů, no, takže jsem byla trošku donucena. Asi bych za normálního stavu bych to chvíli počkala a pak až bych ho použila možná až v té další polovině, ty druhé části té sezóny, ale bohužel se to takhle sešlo. No. Ale nelituješ asi 52 bodů, musíme ti zdvojnásobit body Palmera, jako asistenta kapitána, Haaland je stále mimo. No, jako doufala jsem, že Haaland bude hrát aspoň třeba, i kdyby hrál 30 minut, tak věřím v to, že by ten gól dal. A myslím si, že by ještě měl víc bodů než Palma v tom zápase, bohužel nenastoupil a nezachytila jsem to, že by byly nějaký náznaky, že by nehrál, než jsem to poslala, tu sestavu. Ale myslím si, že Palmer předvedl skvělý výkon, tak jak za posledních x zápasů v Chelsea, takže dobrý. Tolik k týmu FC Ptákov, teď tým s názvem FK Nekopové. Pavle, ty jsi měl ještě obod víc než Katka, tak taky nelituješ wildcard? Já toho nelituju, mě k tomu vedly jednoduché dvě věci. Jedna je ta emoční stránka, kdy vlastně, jak už seš starší, tak se snažíš dělat na Vánoce radost těm ostatním. Starší si řekl. No, starší, než jsi býval. Ano, už mi taky není 12. Abych se překvapoval dárky. A těšil jsem se na tu wildcard a ji aktivoval vlastně ve dne začátku toho kola, které se hrálo vlastně na přelomu roku. Potom jsem se s tím 14 dní hrál a ta logická stránka věci, ta je úplně jednoduchá. Hromada lidí jde do minus 12 bodů a vlastně to nějakým způsobem lepí. Tak já jsem to využil, abych tu sestavu mohl jako optimalizovat, nechat si tam nějaký buffer na to, abych mohl přivést zpátky Salaha, případně Haalanda nebo případně Sona. A teď využil to, kdy to ostatní lepí, abych si nahnal nějaké dobré body. Já jsem kalkuloval, šetřil jsem penízky, tak aby mi zbyl vlastně jenom Salah, který už je mimo. Dal jsem tam KDB, ale nebyl jsem sám, pochopitelně, k tomu se dostaneme. Zajímá mě vlastně, jak vy nad tím přemýšlíte, protože Pavel před pořadem říkal, že teď je ve fázi, kdy prostě nad tím nechtěl vůbec přemýšlet. Ale dřív si to měl naopak, je to tak? Měl jsem to dříve naopak, ale já si myslím, že to je velký vliv toho, že já jsem vlastně měl necelý 14 dní na to, abych si rozmyslel tu wildcard. Já jsem shodou okolností měl vlastně první týden v tomhle roce jsem měl covid, takže jsem v tom ležel od rána do večera, ale potom jsem se zapojil vlastně do pracovního procesu a říkám si, mám to předpřipravené a uvidím, co se vlastně stane. Vzhledem k tomu, že se znovu zranil Kunku. No jak mu říkáš? Skunk, no. Skunku se po druhé zranil, takže vlastně jsem potřeboval nějakým způsobem zareagovat a snažil jsem se využít příznivého losu, které mělo Burnley a Amdunyho jsem zařadil do sestavy i na základě toho, že vlastně s kamarády hrajeme Football Managera a patří v kamarádově týmu Burnley, patří mezi nejlepší. No, chtěl jsem ti právě zvýšit sebevědomí hned takhle na začátku, takže Amduny, tvůj tajný trumf, bylo to jenom na tohle kolo, půjde ze hry ven, nebo si ho necháš? Hele, zatím si ho nechám, počkám, až se případně uzdraví Haaland, protože tam mám ten rozpočet na to, abych si ho přivedl zpátky, případně můžu znovu jako skalkulovat se zdravím z Kunka.
Thank you.